Uvědomit si, že nejsme ta mysl a naučit se pozorovat tu mysl vlastně, no. Potom začíná člověk nacházet opravdu sebe. Opravdu sebe, to ticho pod tím vším a tím vlastně získává tu svobodu a tu moc nad sebou. Navrací se prostě k sobě samému a začíná mít opravdu se svobodně rozhodovat v tom svém životě, no, tak jak potřebuje. V těch chvílích jsem chodil prostě a mohl jsem se na ten svět dívat čistýma očima, tak jak je, bez hodnocení, bez přidávání nálepek, prostě nějakých jmenovek na věci, jo, že jsem ty věci viděl čistě, tak jak jsou. Měl jsem z toho radost, jo, prostě nevýslovnou radost z ničeho nic, byl jsem jenom v té přítomnosti. V té chvíli prostě mě to vlastně začalo docházet, že vlastně vnímám a vidím tady ty věci úplně jinakším pohledem, než jsem do té doby zakusil v životě. Že už jsem přestal vycházet z té mysli, ale začal jsem je vidět těma sebou samým, tím svým duchem, prostě svou duší, svým tělem a sleduju to kolem sebe a najednou cítím se prostě všemocnej, jo, a naprosto a říkám si, já dokážu všechno, tyjo, naprosto všechno. Když to řeknu úplně naplno, musím prostě se stát tím nejlepším zápasníkem světa, abych potom mohl s tou vážností, kterou nabudu, měnit vlastně to smýšlení, to vědomí toho národa, světa, všeho. Ano, a když tak člověk žije, tak potom je inspirací pro ty druhý. Jiří Procházka, nejlepší MMA bojovník v České republice, šampion světoznámé japonské organizace Rizin, ale především muž, který svou cestou, postoji a náhledem na život inspiruje desetitisíce lidí. Člověk, který našel sám sebe a s vaším přičiněním chce proměnit svět k lepšímu. Je potřeba žít ten život naplno, prostě naplno, ať už v jakýchkoliv ohledech, prostě tak se nespokojit s tím málem, no. Jestliže to člověk vidí v tom získávat nějaký majetky nebo ať i získávat maximálně tu duchovní cestu, ať tak či onak, tak ať do toho jdou naplno. Ale vždycky je to dovede k tomu středu, k tomu sobě samému a nejde to přes nic jiného, než přes tu, jak se teď říká, duchovní, prostě tu cestu. Co může zcela změnit váš život? Jedna kniha? Jeden rozhovor? Nebo třeba i jeden trénink? Pro Jirku Procházku, kluka z moravských Hostěradic, který se v mládí často pral a dělal problémy, platila ta třetí možnost. Když jsem přišel poprvé na trénink, mně se líbilo, že se tam prostě makalo. Probíhala tam prostě energie, prostě šlapalo to a já jsem se mohl vybít prostě pořádně a chodil jsem s výborným pocitem jakoby domů a prostě nemusel jsem tu energii směřovat někam jinam. Nedělal jsem jinde lumpárny a byl jsem prostě vybitej sám pro sebe. Jak ale brzy zjistil, fyzická dřina byla pouze jednou částí skládanky, zvané bojové sporty. Šel jsem víc do sebe, no. Objevil jsem sám sebe a hlavně postavil jsem se svým strachům, jo. Dá se říct, že prostě jsem se díky tomu stal i prostě mužem, jo. Že jsem se postavil svým strachům. Hlavně u toho muže je to důležité vlastně v té otázce té sebejistoty, převzetí té zodpovědnosti sám za sebe v tom nejširším měřítku a pak vlastně dospění jakoby v toho muže, který prostě potom už nemá jenom moc dát někomu přes držku, ale tak může vládnout prostě svému okolí a spravedlivě prostě. Díky MMA se začal všestranně rozvíjet jako sportovec a také jako člověk. Ano, změnil se po fyzické stránce a zesílil, ale to bylo v jeho evoluci druhořadé. Vyzrál totiž hlavně psychicky. Získal sebevědomí, sebedůvěru a uvědomění, že se na sebe v životě i boji může spolehnout.
I proto by trénink bojových sportů vřele doporučil všem, především však dětem a dospívající mládeži. Získávají tam takovou tu disciplínu, možnost vlastně projevení sebe sama té tvůrčí činnosti a těch aspektů rozvíjení samozřejmě toho fyzického potenciálu toho dítěte, ale nějaký řád, hlavně mu to dává nějaký řád, co se může se prostě naučit plně ovládat své tělo. S tím samozřejmě to přechází do ovládání vlastně své mysli a je to ta cesta, že jo, když to dítě nebo ten člověk bude studovat prostě vlastně řadu let, tak stejně nedojde k ničemu jinému, než jenom, že je to o plném ovládnutí sebe samotného. Takže nemá to, dá se říct, jako s tou agresí a s tím mlácením to nemá nic společného. Možná jenom ze začátku to ty lidi v tom vidí, že tam jdou za tím úkonem. Já jsem taky to začal dělat kvůli tomu, abych se mohl třeba dobře prát, abych prostě mohl líp makat, líp prostě se mlátit, ale s tím zlepšováním jsem prostě objevil, že je to úplně o něčem jiným, že ta agrese a to mlácení tam prostě s tím nemá žádnou spojitost a je to čistě jenom o té cestě prostě a práci na sobě samým. Po několika letech tréninku nastal pro Procházku čas prvních amatérských a záhy i profesionálních zápasů. Vlastně už jsem se dopracoval k té době, že můžu zápasit na tu zápasovou úroveň. Tak jsem potom začaly vlastně ty profi zápasy, ale vždycky ty první zápasy tam byly takový, pro mě to bylo ze začátku boj o holý život. Prostě já jsem tam nastoupil a jak kdybych prostě se začal topit, jo. Prostě panicky jsem začal mlátit, bouchat, kopat, abych vyhrál prostě. Jo, takže nešlo o nic jiného, než prostě zvládnout ten strach v sobě a udělat prostě v tom ringu, v tom oktagonu udělat maximum, jenom abych neprohrál, abych zvítězil. Bouchal, zvítězil, tak jsem zařval, jo, že je to vítězství, ale ta pravá podstata toho boje tam ještě nebyla, absolutně. Bylo to prostě fakt jenom boj se sebou samým a objevování sebe sama, no. Po těchto zkušenostech si Jiří začal uvědomovat, že podstata pravého boje leží zcela někde jinde, než si doposud myslel. A on se rozhodl, že udělá vše proto, aby ji nalezl a stal se pravým bojovníkem. A postupem času to přecházelo v to, že jsem se v tom začal cítit lépe a lépe, že už jsem začínal tu mysl trošku krotit, jo, a začal jsem se v tom cítit dobře. No a potom když se cítí člověk samozřejmě dobře, tak má větší šanci ovládat to, co se děje, že jo, svý tělo, svou mysl, to, co chce dělat, cítí se dobře, dýchá se mu dobře, není stažený, je uvolněnější, tělo pracuje líp, takže je to taková cesta, no. Kariéra Jiřího Procházky nabrala velmi rychlý spád. Po necelých 2 letech mezi profíky se tento fighter s netradiční přezdívkou Denisa stal šampionem tehdy nejlepší české organizace GCF. Svůj první velký pás získal 7. prosince 2013, kdy v památném zápase ukončil zkušeného veterána Jiřího Šolce. Naskočené koleno, další 2 údery na zemi a je konec. Tak nakonec přeci jenom tím naskočeným kolenem Procházka končí tuhle řežbu, která vstoupí do dějin českého MMA. Stejně závratným tempem, jako se vyvíjela jeho kariéra, rostl Jiří i jako osobnost. A výzvy, které si do života přitahoval, byly stále větší.
3 roky strávené v profesionálním ringu znamenaly 17 odbouchaných duelů, v nichž pouze 2krát prohrál. Když tedy zazvonil telefon s nabídkou zápasit v Japonsku, nebylo proč váhat. V roce 2015 se tak ocitl v zemi vycházejícího slunce a cestoval tam už jako jiný člověk, než když s MMA začínal. Během těch pár let totiž o mnoho pokročil na cestě pravého bojovníka. V zápasech již často dokázal být plně přítomný a měřit se soupeři beze strachu. Také lépe ovládal svůj pohyb v ringu, ale hlavně si stále jasněji uvědomoval, že v každém souboji musí být celou svou podstatou, tedy tělem, myslí i duší. Kromě bojových sportů jinak přemýšlel o světu i sobě samém. A velkou měrou se na tom podílela jedna kniha, která mu otevřela oči a stala se pro něj obrovskou inspirací a motivací. Trenér mi těsně předtím, rok předtím, vlastně, než jsme šli do toho Japonska, tak mě daroval knihu 5 kruhů, což je kniha od jednoho z nejznámějších šermířů Japonska, samuraje, Miyamoto Musashi, vlastně kde jsou různé předpisy, kodexy života a smrti, v otázkách ohledně otázek života a smrti, ohledně dodržování kodexu nějakého a dodržování pravidel v životě, díky kterým si člověk udržuje za každých okolností tu svou čest, to své čisté jméno, klidnou mysl za všech okolností, ale přece jí odvahu, jo, jít rozhodně, zabíjet, ale přesto potom se i umět pozastavovat nad těmi drobnostmi a vnímat ten přítomný okamžik a ten svět prostě trošku jemněji. Procházka v tomto díle nalezl velkou hloubku, která ho nepřestává uchvacovat ani dnes. Vně vás neexistuje nic, co by vám umožnilo být lepším, silnějším, bohatším, rychlejším nebo chytřejším. Všechno ve vás již je. Všechno již existuje. Vně nehledejte nic. Skrze její stránky mu do života vstoupilo něco, co přesahovalo jeho dosavadní zkušenosti, ale i veškeré představy. Bylo to, jako kdyby se mu najednou otevřela brána do jiné dimenze. Dimenze, jež byla doposud skryta za neprostupným závojem mysli. A Procházka se rozhodl, že tento pro něj nový prostor prozkoumá opravdu důkladně. Po té knize 5 kruhů, kdy mě daroval trenér, tak potom jsem si koupil další řadu knížek. Jedna z nich Nová země od Egarta Tolla. Potřeby ega jsou nekonečné. Ego se cítí ohrožené a bezbrané a proto žije v neustálém strachu a pořád něco potřebuje. A další různé knihy, hlavně spisovatel Dan Millman, který vlastně popisuje tu svou cestu pokojného bojovníka. No, tak v té době mě to nejvíc fascinovalo a vzalo mě to prostě strašně. A byl jsem tím tak jako motivovaný strašně. Moje ego, když tak vezmu, si to vzalo jako takovej smysl nynější a chtěl jsem to prostě obsáhnout celý, tak mě to strašně motivovalo. Všichni vám říkají, co je pro vás dobré. Nechtějí, abyste si našli vlastní odpovědi, ale abyste věřili těm jejich. Díval jsem se na to, sledoval jsem to, furt jsem to tříbil, tady tyhle ty pohledy, snažil jsem se to do sebe dostat a ukotvit prostě, abych se mohl stát jakoby pro sebe lepším a zároveň prostě mohl to naplno žít, tady tyhle věci. S tím vlastně šlo ruku v ruce ta meditace a tady objevování těch postojů, těch svých strachů, těch svých tužeb, rolí, které hraju pro sebe, pro ostatní a různých postojů životních, takže tady s tímhletím tak nějak začalo. Pojďme se teď na chvíli zastavit a zkusit si přiblížit, co mu tyto knihy a přenášení v nich obsažených myšlenek do běžného života přineslo. Zjednodušeně můžeme říci,
že díky nim dostal možnost vidět svou existenci na této planetě zcela jinak než doposud. Rozšířila se mu perspektiva o nový prostor, který nazýváme vnitřním světem. A skrze něj začal poprvé naplno vnímat svou mysl, své pocity, reakce na situace a také si uvědomovat obrovskou sílu žití v přítomném okamžiku. Také pochopil pravdu, že jeho činy odráží to, kým je, a že je tak plně odpovědný za své prožívání. Tedy nejen za to, jak se v každém okamžiku cítí, ale i za celkový stav svého života. Díky těmto novým zjištěním začal se světem interagovat zcela jinak. Prostě myslel, choval se i prožíval věci odlišně než doposud. Z člověka, který byl nevědomý a často jednal automaticky jako robot, se stal jedinec, který v každé chvíli ví, co dělá, proč to dělá a navíc si dokáže užívat každý moment. Mohl jsem se na ten svět dívat čistýma očima, tak jak je, bez hodnocení, bez přidávání nálepek, prostě nějakých jmenovek na věci, jo, že jsem ty věci viděl čistě, tak jak jsou. Měl jsem z toho radost, jo, prostě nevýslovnou radost z ničeho nic, byl jsem jenom v té přítomnosti. Tento proces uvědomění, který tehdy Jirka započal, v naší kultuře označujeme slovem probuzení, nebo jej také popisujeme jako vydání se na duchovní cestu. Jeho hlavní motivací je touha doopravdy poznat sebe sama. A to nelze udělat jinak, než vykročit na krásnou a dobrodružnou výpravu do našeho nevědomí, při které postupně objevujeme svůj vnitřní vesmír a učíme se, kdo jsme. Čelíme našim pocitům, obavám, poznáváme svá přání, touhy, nespracovaná traumata, automatické vzorce chování či různé zastřené vzpomínky. Ale také nacházíme svůj potenciál a seznamujeme se s naší skutečnou velikostí a jedinečností. Přitom zjišťujeme, že jsme mnohem víc, než jsme si doposud mysleli. Tento vnitřní prostor má v sobě každý z nás, ale málo kdo je s ním v kontaktu. Jakmile se s ním ale seznámíme, navážeme vzájemnou komunikaci. Kromě hlasu rozumu zřetelně uslyšíme i hlas našeho srdce. A to nás v životě vždy povede správným směrem. K tomu, abychom naplno využívali schopnosti, které nám byly dány. To je jedna z takových mých cílů, prostě v těch lidech vzbuzovat tady tohleto. Nejenom je probudit vlastně k tomu svému životu, ale rozvinout v sobě naplno ten potenciál těch svých předpokladů do maxima, do úplného maxima. Vlastně rozvinout v sobě ty schopnosti, které nám byly dány pro tu naší cestu, pro ty naše předpoklady v té své cestě, a když člověk najde tu svou cestu a ví, co má dělat naprosto, tak potom pro to udělá absolutně všechno. No. A není nic krásnějšího, než prostě rozvíjet tady tenhle ten květ do plných rozměrů. Osobní a duchovní rozvoj je v současné době ohromně populárním tématem, kterým se zabývá stále více lidí. A není se co divit, vždyť každý chce být šťastný a spokojený. A mnohým z nás už došlo, že nám to nespadne jen tak do klína, ale že toho dosáhneme jen poctivou prací na sobě. Jenže kde začít? Pro Jirku bylo klíčové si uvědomit, že není totožný se svými myšlenkami. Nejsem svou myslí ani svými myšlenkami. Nemusím poslouchat hlas ve své hlavě. Procházkovi tehdy došlo, že ten hlas, který neustále slyší ve své hlavě, ten hlas, který tam máme všichni a který nepřetržitě komentuje realitu, hodnotí ji a kritizuje nás, že ten hlas není námi. Že my ten hlas nemusíme poslouchat.
Jen toto zjištění samotné nám zcela může změnit život. Většina lidí si totiž ani neuvědomuje, že v hlavě vůbec nějaký hlas mají. A pokud to ví, často se chybně domnívají, že oni jsou tím hlasem a že jsou tedy totožní se svými myšlenkami. Tohle to je jedna z nejzákladnějších věcí meditace a všech tady těch duchovních nauk. Prostě uvědomit si, že nejsme ta mysl a naučit se pozorovat tu mysl vlastně. No. Je to vlastně jak v těch meditacích prostě, no, sednout si, zaměřit se třeba na jeden bod, na nějaký obrázek nebo na nějaký bod a ten sledovat. A zároveň s tím sledovat vlastně, jak ta mysl začne z ničeho nic pracovat a to si uvědomit. Prostě dokázat dokonale identifikovat, kde všude se ta mysl nachází, potom si ten člověk uvědomí, že není ta snůška těch představ, prostě, který v sobě má, protože mysl je pouze databáze informací, který v sobě člověk nashromáždí. No a potom se z toho vymaní a začne se na ten svět dívat jinýma očima. Tady s tímhletím potom pak začíná člověk nacházet opravdu sebe. Opravdu sebe, to ticho pod tím vším a tím vlastně získává tu svobodu a tu moc nad sebou. Navrací se prostě k sobě samému a začíná mít opravdu se svobodně rozhodovat v tom svém životě, no, tak jak potřebuje. Jak se ale svobodně rozhodovat a svobodně žít, když je naše chování a jednání neustále ovlivňováno naučenými vzorci a programy z minulosti? I když jsme přesvědčeni, že na různé situace reagujeme pokaždé jinak, pravdou je, že naše mysl zobecňuje a my tak věci řešíme stále tím stejným způsobem. Prostě tak, jak jsme si v minulosti navykli. Ale i to lze změnit. A na začátku nám pomůže, když se budeme držet pár pravidel, jimiž se můžeme řídit za všech okolností. Jirka je našel v díle Dona Miguela Ruize. Na tohle třeba je skvělá knížka 4 dohody, nevytvářet si domněnky, zakotvit si do sebe nějaký pravidla, které budou platit prostě ve všech situacích a ať už se bavím s někým, tak prostě mít v sobě zakotvený tady tyhle pravidla a vždycky, když se budu cítit nějak, tak se vždycky můžu spolehnout na tyhle ty pravidla, které mě vždycky od toho odtáhnou a uvědomím si, že vlastně to nejsem já, ale že to je jenom něco, co si myslím, že jsem já. To je jako, no, okay. Prostě oddělit faleš a tu lež prostě od té pravdy, jo? O tom to je, no. Jiří dělá vše naplno, jinak by ho to ani nebavilo. Takže když se rozhodl pozorovat svou mysl, odhalit všechny její zákonitosti a pochopit, jak funguje a kterak myšlenky žadoní o jeho pozornost, tak to také dělá na 100%. A brzy došel k poznání, ke kterému po krátkém čase dojde každý. Že jediné, co je opravdu reálné a v čem člověk může být doopravdy šťastný a svobodný, je přítomný okamžik. Jak ale přítomnost plně vnímat a přesunout celou svou pozornost k tomu, co je, když v naší hlavě neustále bzučí dotěrné myšlenky jako včely v úlu? Když to takhle chce někdo na rovinu prostě vysvětlit, dýchat, být tady a teď, nechodit v té mysli prostě do budoucnosti a do minulosti, protože budoucnost i minulost neexistují, což prostě je nutný přijmout absolutně. Samozřejmě, že jsou nutné věci, které jsou třeba splnit, ale to neznamená to, že už teď se o ně musím strachovat nebo si s nima dělat starosti. To všechno jsou vymyslitý mysli. Takže se soustředit vlastně na svůj dech, přítomný okamžik, na svoje smysly, to, co vidím kolem sebe, to, co slyším kolem sebe, naplno roztáhnout to zorné pole, cítění, všímat si vlastně toho energetického pole kolem vlastního těla, jo? Vnímat naplno svoje končetiny, ruce, to svý tělo, protože skrze to tělo, skrze to vědomí toho těla jsme potom plně v tomhletom prostoru
a můžeme ty věci vnímat naplno. Co to ale vlastně je ten přítomný okamžik, či život v přítomnosti, o kterém se tolik mluví? Není to nic složitého. Když jsme přítomní, znamená to, že se naplno soustředíme na to, co je, a v hlavě nemáme žádné myšlenky. A je jedno, jestli jsme zrovna plně koncentrováni na nějakou činnost, hovor či meditujeme. Pokud je naše pozornost zaměřena pouze na tu jednu věc a té věci se věnujeme na 100% a máme přitom klidnou a tichou mysl, znamená to, že jsme zcela přítomní. Když se podíváte na to učení Ježíšovo zblízka a prozkoumáte to pořádně, tak tam to není o ničem jiným než učení o přítomném okamžiku. A ten ráj a to nebe na zemi prostě tam vidí stále ve všech, ve všem. Jo, a takhle to je. Je to, stojí to za to. Kdo se o tom, vím, že prostě lidé bojí se a mají jakoby mají tu chuť objevovat, ale zároveň mají strach prostě, že to ego má strach, že něco ztratí, tu svoji, když už se nějak mám, tak prostě tak to nechci ztratit. Už jsem si něco vydobil prostě, tak už to nechci ztratit a má strach toho zániku. Radost z toho, co je, se našemu egu, tedy naší domnělé identitě vytvořené myslí, pranic nelíbí. Když jsme plně přítomní, ego neexistuje. Když nejsou myšlenky, není ani ego, je pouze přítomnost. A když jsme zcela přítomní, jsme šťastní, vděční a radujeme se už z pouhého faktu, že jsme naživu. Každý z nás takový moment bezmyšlenkovitosti jistě mnohokrát prožil, třeba s milovanou osobou, nebo při pohledu na západ slunce, či do širé krajiny při krásném dni. Často to popisujeme, že to bylo, jako by se zastavil čas. A ono to tak opravdu je. V tu chvíli si totiž plně uvědomujeme tu krásu a dokonalost daného okamžiku. Vše je najednou mnohem intenzivnější, barevnější a úplnější. Smyslem veškeré duchovní praxe pak je, aby tyto momenty nebyly prchavé a náhodně vyvolané okolnostmi, ale aby celý náš život měl kvalitu těchto okamžiků. Ono je totiž krásné být naživu. Naší přirozeností je užívat si všeho, co nás obklopuje, a těšit se ze zázraku bytí. Jenže právě díky egu a myšlenkám to nevidíme ani necítíme a přítomný okamžik nám neustále uniká. Proto je mnoho technik, které nám pomáhají se do přítomnosti dostat, jako třeba meditace, trans, půst, tanec a tak dále. Díky těmto stavům se mění naše vědomí a my dokážeme být zcela přítomní a nezabývat se svými myšlenkami. Jiří tento stav změněného vědomí prožil, když se připravoval na zápas s Viktorem Boguckým. Měl jsem 2 týdny do zápasu a hubnul jsem hodně a měl jsem dietu a můj metabolismus je takový, že na všechno reaguje hnedka a jak jsem vlastně hubnul a byl jsem v těch stavech bez těch cukrů, bez té soli vlastně a bez tady těch normálních věcí, které do sebe člověk dává a jedl jsem jenom saláty prostě, tak byl jsem takový vyklepaný bez energie a přesto jsem musel podávat výkony na trénincích, takže to byl takový očistec pro mě a zároveň prostě v těch chvílích jsem chodil prostě a mohl jsem se na ten svět dívat čistýma očima, tak jak je, bez hodnocení, bez přidávání nálepek, prostě nějakých jmenovek na věci, jo, že jsem ty věci viděl čistě, tak jak jsou. A šel jsem takhle z tréninku a prostě tak se kolem sebe zadívám a říkám si, co to je? Proč takhle prostě, proč to najednou je a měl jsem z toho radost, jo, prostě nevýslovnou radost z ničeho nic, byl jsem jenom v té přítomnosti s pocitem prostě, že jsem ze sebe sedřel kůži na tréninku, jo, i když prostě nemám energii, dá se říct, že jsem byl na dně, jo, chtěl jsem se najíst dobrýho jídla, ale držel jsem na celou tu disciplínu
Ale přesto jsem se cítil skvěle, že jsem viděl ty věci a viděl jsem v tom prostě toho Boha ve všem, jo? Jak se tak říká, jo? V tom duchovním světě prostě. No a v té chvíli prostě mě to vlastně začalo docházet, že vlastně vnímám a vidím tady ty věci úplně jinakším pohledem, než jsem do té doby zakusil v životě. Že už jsem přestal vycházet z té mysli, ale začal jsem je vidět těma sebou samým, tím svým duchem, prostě svou duší, svým tělem, vědomím z těla jsem vlastně vnímal ten prostor kolem sebe, naplno smysly otevřené, naplno poslouchám, naplno vidím, naplno cítím, jo, a jsem jak kdybych byl sám v sobě, ale úplně naplno. Nejenom v hlavě, ale to vědomí, ta pozornost, která je nejdůležitější, tu směřovat vlastně do svého těla. A sleduju to kolem sebe a najednou si cítím se prostě všemocnej. Jo? A naprosto a říkám si, já dokážu všechno, tyjo. A naprosto všechno. No ale takhle tenhle ten stav jsem se k němu snažil přibližovat, pak se mě to oddalovalo a ta cesta k tomu vlastně vedla. No. Vlastně je to cesta jenom o objevení hlavně té mysli a tu potom rozpustit, umět tady tuhle věc rozpustit a být jenom v sobě. Být jenom v sobě a vnímat ty věci čistě tak, jak jsou. No. Takovéto zážitky jsou neskutečně silné a osvobozující. Pro nás v západním světě ale bohužel stále mají nálepku něčeho exotického, co není dostupné pro běžné smrtelníky. Jenže jakmile jednou okusíte život bez tyranie mysli, dojde vám, že dokonalost a krása je tu stále, ale že my ji přes filtr mysli nedokážeme vidět. Navíc si uvědomíte svou skutečnou moc a sílu a také to, že jste mnohem víc, než jste si kdy dokázali představit. Tohle to pokládám jako jednu z věcí, které nejsou, ani bych to nenazýval duchovném nebo něčím zvláštním. Prostě tohleto je mý svatý právo, prostě být v tom životě naplno sám sebou a vnímat ho naplno a být v něm prostě opravdu vládce a jakoby předávat nějaký svůj podíl do toho světa prostě v největším měřítku, jaký můžu, protože chci, protože nejsem tady proto, abych prostě sloužil nějaké představě o tom, co si lidé tady vytvořili v těch svých vykonstruovaných věcech tady v mysli, chodit do práce proto, abych si mohl zaplatit bydlení, prostě, jo, ale nebo proto, abych mohl furt pracovat, furt dokola, je to takový koloběh, prostě myší, krysí závod, prostě, no. Takže tady tohleto z toho se vymanit prostě a opravdu ten život žít naplno, no. Když někdo prožije stav jednoty se vším, co je, změní ho to. Jeho domnělá identita přestane být důležitá. Už se nebude stotožňovat s myšlenkami a představami, které o sobě má, ani tím, jak ho vidí ostatní. Vše se uvolní, získá na lehkosti a člověk už se nebere tak vážně. Návrat do běžného stavu vědomí ale může být složitý a člověk určitě někdy zatouží znovu prožít ten nepopsatelný pocit. Avšak po čase dojde k uvědomění, že smysl života na planetě Zemi neleží v tom dosahovat takovýchto stavů. Protože už jsem zažil jsem tady tyhle stavy naprostý blaženosti, ty lásky ke všemu prostě a být v souladu se vším, je v jednotě se světem, s vesmírem, s ostatními lidmi, s ostatními předměty, prostě se vším, jo, se stromy, s přírodou, tady tyhle věci, ale neberu to jako cíl prostě toho, protože cílem určitě není to, že tady máme chodit a být na mráčku prostě a být úžasný, ale máme si něco tady předávat prostě a tu cestu prostě udělat nějakou, opravdu jí udělit smysl naplno.
Život v hmotném světě je především radostí a zábavou. Ale má také hlubší smysl. Každý do tohoto prostoru přicházíme s jedinečnými schopnostmi a vlohami. Když je začneme opravdu využívat, dostaví se pocity naplnění. Pokud totiž dary, které nám byly dány, uplatňujeme pro dobro své a dobro všech, dělá nás to šťastnými a my cítíme, že právě toto je smyslem našeho života. Jiří tyto pocity naplnění nalezl nejprve v boji a poté ve sdílení své cesty, která mu pomohla vymanit se z otroctví mysli. Předávání pravd o životě, které objevil, ho totiž neskutečně baví a naplňuje. Cítí, že právě teď má o těchto věcech mluvit. Je totiž naprosto přirozené, že se o to, co mu tolik pomohlo, chce podělit s ostatními. A aby se jeho slova donesla k ještě většímu množství posluchačů, rozhodl se stát tím nejlepším fighterem planety. Já zároveň s tím bojováním tvořím nějaký jméno svoje, nějaký povědomí. Když to řeknu úplně naplno, musím se stát tady v tom lidském světě, v tom, jak to lidi tady berou, musím se stát tím nejlepším zápasníkem světa, abych potom mohl s tou vážností, kterou nabudu, krásně prostě předvést tady tenhle ten styl a měnit vlastně to smýšlení, to vědomí toho národa, světa, všeho. Je potřeba opravdu plně prostě ohromit lidi, aby si udělali wow, máte moji a pak budu mít pozornost těch lidí. Aby Jiří měl pozornost opravdu celého světa, přece vzal si, že v ringu předvede něco, co se ještě žádné lidské bytosti nepodařilo. Něco tak velkého, nad čím bude doslova rozum stát. Pokud se mu to opravdu podaří a on o tom absolutně nepochybuje, lidé si uvědomí, že nic není neuskutečnitelné, že nic není nemožné a zázraky se dějí. Náš život a i celý svět může být čímkoliv si zamaneme a každý z nás je schopný dokázat vše, co si dovede představit. Limity totiž existují pouze v naší mysli. Můj cíl je prostě obsáhnout tuhletu věc, to vědomí, tu mysl, na takovou úroveň, abych dokázal třeba, byť to bude znít prostě fakt sebe bláznivěji, abych dokázal prostě nemožný, absolutně nemožný, abych prostě to tělo, tu mysl, to vědomí toho těla obsáhl takovým způsobem, že jsou vlastně důkazy, dokumenty a různé věci, které znám a mám s tím zkušenosti, že jsem viděl, jak lidé dělali prostě neuvěřitelné věci, které jsou prostě běžnému člověku naprosto neuvěřitelné a nedokáže to pochopit, tady tyhle věci. A tohle to je jedna z těch věcí, kterou bych prostě fakt rád, hlavně co se týče toho boje, předvedl těm lidem. Víc to rozvádět nebudu. Doufám a věřím, že časem projevím všechno, co jsem si zadal. Co přesně hodlá Procházka v oktagonu udělat, to nám neprozradil. Ale když jsme se ho zeptali, zda to bude něco v současné chvíli tak nepředstavitelného, jako třeba procházení zdí či chození po vodě, tak přikývl. Ano, může to znít šíleně a i Jirka nad tím dlouho přemýšlel a meditoval, než se o to rozhodl podělit. Jenže teď je plně přesvědčený, že se to stane. A také ví, že si sám na sebe upletl bič. A pokud nedoručí, co slíbil, bude za blázna. Jenže svět se mění, posouvá a vyvíjí. A podle Jirkových slov bude jeho čin jen jedním střípkem v mozaice celoplanetárního růstu vědomí. Ti zápasníci nebudou na sobě makat jenom po fyzické stránce,
což je prostě strašně krátkozraký, ale budou na sobě pracovat hlavně tady a začnou ze sebe dělat polobohy, naprosté polobohy, kteří budou vládnout v tom boji absolutní silou a absolutní mocí a že lidé budou moci zhlížet prostě fakt souboje titánů, tady těch věcí. A ať se to zdá sebesrandovnější, tak ta doba přijde, no. To je jenom teda, co podotýkám, co se týče kolem boje, jo. Teď si prostě, když prostě to lidé rozvinou v různých jiných oborech, ekonomie, podnikání, tady tyhle ty věci prostě půjdou absolutně do souladu a věřím, že ta země prostě všechno bude pracovat úplně jiným způsobem. Vidět tu vizi toho světa prostě v tom maximálním měřítku, jak ten člověk, aby prostě ten člověk v tom nejlepším smyslu prostě vzrostl na tu nejvyšší úroveň. Pochopit povahu mysli a prohlédnout hry, kterými se ego snaží uchvátit naši pozornost. Poznat sám sebe. Být naplno tím, kým doopravdy jsme a do maxima využívat schopnosti, jež nám byly dány. To je hlavní zpráva od Jiřího Procházky, jednoho z nejlepších bojovníků planety. Cesta, po níž kráčí a kterou se všemi sdílí, není jednoduchá a alespoň v začátku vyžaduje velkou míru sebeovládání. Dokud opravdově ten člověk neobjeví, nenajde sám sebe, a že si vlastně světou já jsem, opravdu zjistí, bude to vědět, co ta věta znamená, bude to cítit v sobě, že cítí tu pravdu v sobě, tak do té doby prostě musí nad sebou držet fakt tu disciplínu, no. A opravdu dávat ten bič, když je to potřeba, no. Jakmile ale ochutnáte plody, které nabízí život v přítomnosti a řízení se intuicí, namísto naslouchání pouze hlasu rozumu, vše bude jednoduché, plynulé a takřka bezúsilné. K tomu je ale potřeba se naučit oprostit od strachu a přestat spojovat naši identitu s myšlenkami, hmotnými statky a veškerými představami. Je důležitý furt se vracet do toho svého středu a furt si uvědomovat, kdo jsem já a co jsou ty nálepky a věci, které k sobě jakoby připoutávám. Protože to lidi rádi dělají. Já mám auto, teď mám takovýhle auto, mám Mustanga a teď ten člověk naroste, protože má Mustanga, já bydlím tam, mám takovouhle babu, cokoliv, jo. Všechny tady ty věci, se kterými se spojíte, najednou ten člověk naroste a má tu svoji představu o sobě a ta ho uspokojuje. Jakmile se stane tou věcí naplno a přestane vědět o sobě, tak ho to pohltí naplno a už je v tom prostě chycenej. No a potom je zase těžká cesta zpátky, no. Pokud se ale rozhodneme přestat se s těmito představami identifikovat, pokud opravdu budeme toužit po svobodnějším životu, který se nebude řídit diktátem naší mysli, povede se nám to. Když opravdu člověk jde do sebe a ví, že to chce, tak to bude dělat, aniž by se nutil, aniž by přitom měl nepříjemné pocity. Protože to ego se automaticky podvolí, protože to opravdu chceš. A když to budeš opravdu chtít, tak to budeš dělat, i kdyby se dělo cokoliv. I kdyby jsi proto měl zemřít, nebo i kdyby cokoliv. Tak budeš vědět, že to chceš a že je to správně a potom prostě půjdeš a uděláš to. Ale je opravdu nutný oddělovat to chtění jenom toho ega, ale to chtění opravdu z tebe. Protože když bude něco fakt chtít, tak to prostě udělá, aniž by tam byli spojeno s něčím nepříjemným, nebude muset sám sebe přemlouvat, překonávat vstávání, brzy ráno se nebude chtít. Když bude chtít spát, tak bude chtít spát, když bude chtít vstát, tak vstane. Jestliže se mu nechce, ale ví, že je to správně, tak prostě ta disciplína musí zakročit, no. Ještě ta mysl není úplně ovládnutá. A co vy?
Už jste připraveni vzít osud do vlastních rukou a probudit se do světa, kterému nevládne egoická mysl? Je potřeba žít ten život naplno, prostě naplno, ať už v jakýchkoliv ohledech, prostě tak se nespokojit s tím málem, no. Jestliže to člověk vidí v tom rozvíjet nějaký svůj, získávat nějaký majetky, nebo ať získávat maximálně tu duchovní cestu, ať tak či onak, tak ať do toho jdou naplno. Ale vždycky je to dovede k tomu středu, k tomu sobě samému a nejde to přes nic jiného, než přes tu, jak se teď říká, duchovní, prostě tu cestu. Protože stejně to ego, až dostanou všechny tady ty majetky a všechny tady tyhle ty věci, ve kterých vidí tu slávu a ten lesk a ty prachy a tohle, tak pak najednou si řeknou, jo, no jo, ale tohle není ono prostě, furt to není ono, jo, a až prostě tady tenhle ten pocit tam přijde, tak pak vlastně bude návrat k tomu samotnému, tak zkuste přeskočit tady tuhletu kravinu prostě, jo, která prostě je fakt nutná. Je dobrý mít věci a tady tyhle pro prdel prostě pro srandu, užít si to, ale nevycházet z toho, nebýt od toho jako, nebýt prostě, neodvozovat od toho svou identitu, no.